Minutka pro sebe. Minutka pro sebe, to je takové odpočinkové zastavení během dne, které si můžete dělat vícekrát. Nemusí to být jenom 1 minuta, může to být i minut více. A je to čas, kdy vy se zastavíte a jenom jste. A v té chvíli, v té minutěnce se můžete zeptat, jaká je vaše potřeba. Co teď potřebujete. A pak to začněte dělat. Tak to je tip na minutěnku pro sebe. www.pavla.cz. Obrázky z přítomnosti promlouvají.